Jubilejní 10. ročník Lipno Sportfestu v Lipně nad Vltavou je už minulostí. Lákavé sportovní aktivity byly nachystané i na jeho závěr. Sportovní nadšenci využili i poslední možnost si v rámci festivalu zaveslovat s olympionikem Václavem Chalupou. Musím říct, že zájem je veliký a že se tady vůbec nenudím. Co všechno učíte, jak vlastně ta lekce vypadá na té vodě? Tak protože nemáme tolik času, tak děláme jako rychlokurs. Většinou se snažím těm lidem věnovat takových, já nevím, 15 až 20 minut. Na začátku si řekneme, co jak v té lodi funguje, jak pracovat s veslama, jak ty vesla držet. Pak si sedneme do lodě, ukážeme si, jak vypadá veslařský pohyb jako takový. No a pak už vyrazíme na vodu a samozřejmě záleží vždycky na tom, kdo jak je šikovný. Někomu to jde hned od začátku, někdo se s tím chvilku pere, někomu to třeba nejde vůbec, ale většinou jsou lidi šikovní, lidi jak dospělí, tak děcka, a opravdu si zaveslujeme a během toho ty ukázky ujedeme zhruba tak 500 metrů až kilometr. A vy jste tu před několika lety doslova zakotvil v Lipně nad Vltavou a založil jste tu i veslařský oddíl. Jaký je potenciál Lipenské přehrady? Tak Lipno je pro veslování sice krásný prostředí, ale je tady větrno, hodně fouká, takže já tady mám převážně lodě pro takzvané příbřežní veslování, pro veslování na moře, takže ty lodě jsou takový široký, bachratý, jsou stavěný do extrémních podmínek, takže s nimi můžete vyrazit prakticky tady za každých podmínek povětrnostních. Ale ta výhoda těch lodí je v tom, že ta loď je poměrně dost stabilní, takže pokud nejsou velké vlny, je klidná hladina, tak pro začátečníky ta loď je úplně ideální jako na učení. Veslování na Lipně s účastníkem 5 olympiád se stalo splněným snem i pro Michala Bobisuda z Prahy. Vaše dojmy a pocity z veslování? No já jsem si to moc užil, protože já jsem teda kanoista, pan Chalupa se mě snažil předělat, jak říkal, a sportovní nadšenec, hltal jsem jeho závody, takže pro mě je to jako setkání s osobností a mě to bavilo, baví mě to, líbilo se mi to. Doslova v obležení byla i mobilní lezecká stěna. Své dovednosti tu zkoušeli hlavně děti. 6letá Anička Vítová dokázala přelstít obtížné úchyty a zazvonila si na vítězný zvonek v cíli horolezecké cesty. Vůbec se netrénovala, ale bylo to dost těžké, ale jakoby pro mě to bylo lehký a je to dobrý moc, já bych se to chtěla někdy doma. A nebála jsi se, protože vlastně spolíháš jenom na to jištění? No, nebála jsem se, protože se nebojím výšek a moje mamka se bojí výšek. Petr Firbach učil zájemce v rámci Lipno Sportfestu základní dovednosti jízdy na paddleboardu. Dozvěděli jsme se, že základem pro pohyb na tomto vratkém prkně je umění dobře uchopit pádlo. Důležitý je, jenom když ukážu, to pádlo je vyhlý. V podstatě, když se opustím, padne dolů, tak záběrová strana je vždycky nahoře. No, takže bych to měl mít od sebe. To je úplně základem, protože, jak jste říkala, vypadá to jednoduše. Lidi to chytnou tak, jak to umí a nějak vyjedou. Není to vůbec složitý začít. Složitý je potom udržet přímý směr. Stabilita záleží na každém, jakou má stabilitu, jakou má rovnováhu. Přece jenom to počasí není úplně letní. Mají lidé vůbec zájem jít na vodu, učit se vlastně vaše dovednosti? Tak paradoxně dneska máme docela pěkný počasí a zájem není velký. Včera bylo hodně škaredo a bylo tady hodně lidí. Jo, takže záleží na každém z nás, jak se cítíme. Když je rovná hladina, je to super, na naučení je to super, pokud fouká vítr, jsou vlny, už je to náročnější, ale zase, jak se říká, co se naučím na cvičišti, v bojišti, potom už je jednodušší, takže když jsou horší podmínky, tam si to vyzkouším, tak pak na těch dobrých podmínkách už je to super, to ježdí. Dějství Lipno Sportfestu v Lipně nad Vltavou obohatil i trénink fotbalové akademie SK Dynama, do kterého se mohli zapojit kluci i holky se zájmem o fotbal.
My jsme přijeli vlastně s klukama, s hráčema z kategorie U12 a U13 a de facto tady uděláme jenom takový mini trénink v rámci představení jako naší akademie, jakým způsobem fungujeme, jaký principy máme a kdo bude chtít, prostě tak se zapojí. A budete učit nějaké fotbalové grify nebo nějaké specialitky? Úplně nevím, jestli to stihneme naučit, ale samozřejmě kluci můžou něco ukázat. Jednak jednodušší triky i složitější triky a věřím, že ten, kdo se zapojí, takže se třeba i něco přiučí. Kluci soutěžili mezi sebou, byli dvojce a ta hra tkví v tom, kolik dají za dvě minuty vlastně nejvíc branek, ale musí vždycky z jedné branky do druhé a mezi tím musí mít tři doteky. Mm-hmm. Takže v tomhle tom vlastně kdo měl nejvíc, tak vlastně vyhrával. Krištof Adam trénuje s velkým zápalem pro hru pod hlavičkou akademie už šestým rokem. Mě ten fotbal prostě naplňuje, nevím, prostě... Vlastně bez něho bych nemohl žít, vlastně. A už máš taky nějaké úspěchy na svém kontě? Jo, něco jo, třeba, že jsme vyhráli kvalifikaci Ondrášovky, to je turnaj velký a kvalifikovali jsme se tam a že jsem byl nejlepší hráč týmu. Čtyřikrát týdně máme tréninky, ale trénujeme hodinu a půl a různě třeba. Je na trávě, na umělce a takové. Novodobá historie Českobudějovické fotbalové akademie se začala psát na jaře roku 2018. S vyhledáváním talentů a sportovní přípravou začíná už od předškolního věku a sleduje nejen sportovní, ale i osobnostní rozvoj dětí. Ne každý se dostane do toho profesionálního fotbalu, takže my samozřejmě náš cíl je co nejvíc, ale především vychováváme lidi s nějakýma hodnotama a řeknu životníma principama, který bychom vlastně chtěli, aby ten mladý člověk o tom měl. Takže určitě chceme vychovávat fotbalisty, nejlépe pro první tým, když jich bude hodně, budeme rádi, ale takový to základní naše krédo je vychovávat člověka jako takovýho. Poslední srpnový víkend je tradičně velkým svátkem pro milovníky divoké vody. Pověstné čertovy proudy na Vltavě pod Lipenskou přehradou se opět na pár dní zaplnily vodou a vznikla tak jedna z nejtěžších vodních tratí na světě. Legendární trať prověřila síly závodníků mistrovství Evropy v raftingu a tradičně i špičkových kajakářů účastníků 15. ročníku Devils Extreme Race 2021. Nejdřív máme kvalifikaci, což je asi pětiminutový sprint, no, pětiminutový závod, potom máme nejlepších 32 postupuje do kajakcrossu a odpoledne v 5 hodin začíná závod, který se jmenuje Dam to Dam a to se jede od přehrady z Lipna až na vyrovnávací nádrž do vyššího Brodu. Tento závod trvá 30 minut a je přibližně 6 kilometrů dlouhý. Diváci ocenili jedinečnou exhibici nejlepších riderů na divoké vodě. V minulých letech tu závodili například několikanásobný mistr světa Sam Sutton, Brett Orton nebo olympijský vítěz Alexander Grimm. Ani letos ve startovní listině nebylo oslavná jména nouze. Ten zájem je obrovský, je to 100 lidí, ale máme asi 17 států světových, protože jsou tady závodníci z USA, z Argentíny, z celé Evropy, z Ruska přijeli závodníci, prostě z celého světa, je to velký závod mezinárodní. Ten poměr českých závodníků je přibližně 20 a dalších 80 závodníků z celého světa. Součástí adrenalinové podívané je každoročně i večerní program s koncerty. Ve festivalovém areálu v Loučovicích byly pro návštěvníky připravené nejrůznější atrakce i pestrá nabídka jídla i letních drinků. Já jsem tu každý rok, takže natrénován určitě vám, ale věřím tomu, že přece jenom závodníci jsou také velmi dobře připraveni, takže závod bude určitě zajímavý. Čertovy proudy v úseku Horské Vltavy začínají v Loučovicích u hotelu Kilián a končí u vyrovnávací nádrže Lipno 2. Jsou unikátním balvanitým řečištěm horské divoké Vltavy, které je zaplněno mohutnými balvany. Zdejší vodácká přírodní trať patří k nejnáročnějším na světě a je mezi profesionálními tuzemskými i zahraničními raftaři a kajakáři mimořádně oblíbená.